Tak, dobrý den, pomaličku začneme. Já vás tady vítám, čekají nás dva příspěvky. První z nich je od pana Jana Tomáše, s kterým je Manivel, specifika safety critical systému a jak se jiný systémy letadel. Tak prosím, máte slovo. Děkuju, takže... Dobrý den, děkuji, že jste přišli. Já bych vám tedy pověděl něco takhle tím světem, jak vyvíjíme systémy do letadel, safety kritické systémy do letadel, jak v nich figuruje software, jak to regulujeme, aby ten software byl bezpečný, co to vlastně znamená, bezpečný software, jak to potom vlastně vypadá v té běžné denní praxi. A taková oblíbená otázka, když všem povíme, jaký regulace se všude aplikují, jak to je jakoby svázaný, tak často se lidi ptají, jestli to ještě vůbec může být agile. Tak může, no, tak povíme si. No, takže toto bych tak zhruba chtěl s vámi projít. Otázky, když byste náhodou měli otázky, tak se zrovna ptejte. Takže pojďme začít tím, co je to kritický systém. Jo? Takže, jo, slajdy teda budu mít v angličtině a budu mluvit tak česko-anglicky občas. Kdyby to přestávalo dávat smysl, tak mě dejte vědět. Jo? Takže, co je safety kritický systém? Jo? Nejdřív definice. Takže, pokud takový systém má poruchu, tak ta porucha může vést k ztrátě životu nebo nějakým vážným zraněním, případně nějakým velkým škodám na majetku nebo na životním prostředí. Jo? To je obecně definice taková, což letadlo celkem dobře splňuje. Umí všechno. Jo? Všechny tři věci může letadlo napáchat, když někde ztroskotá. A v tom letadle dneska jako těch systémů už docela hodně. Jo? Dost se to posunulo za těch 100 let. Tady mám fotku poslední pořádný letadlo, co ještě nemělo software. Je to Concorde, jo. Myslím, že tam byli, no rozhodně si tam nevystačili dva piloti. Myslím, že byla 3- nebo 4členná posádka, protože určitě potřebovali ještě palubního inženýra a navigátora, jo, aby to uřídili. Byly to jednoduchý systémy? Ne, bylo to komplexní jako hodně, jo. Ale jako bylo to docela bezpečný, nicméně jako na ty piloty už tohle, jo, když se na ten kokpit podíváte, není to jako úplně... takový jako user-friendly, že si tam člověk sedne a snadno se v tom vyzná. Jo? Takže někdo potom řekl, takhle už ne, ale co software, to je jako pěkný, že jo, vypadá to dobře, dá se do toho naspat spousta věcí, nepotřebujeme k tomu tolik budíků, tak to bude fajné. Jo? No a v tom letadle pořád máme nějaký ty systémy, akorát dneska už máme ten software, máme tam flight controls, to je řídící systém, který přináší povely pilota na řídící plochy. Hodně důležitý, potřebujeme, jo. Avionika, displeje, PFD je primary flight display, jo, dneska to nahrazuje takový ty mrňavý, ty umělý horizonty, jo. Takže si pamatujete, že v tom Concordu svištěli v 20 kilometrech, jo, a čuměli na ty malý gyroskopy a podle toho udržovali ten jako wing level. Není to špatný tam mít ty velký televize, jo, pěkně ten horizont, všechny ty informace tam jako komprehensiv vidět. To samý motory, že jo, dneska už v žádným velkým dopraváku se neovládá motor tak, že by tam borci nějak jako ladili napřímo, kolik bude do karburátoru směsi, jo. Prostě ty turbíny jsou řízeny elektronicky, jsou tam engine control jednotky a vlastně, když ty by selhaly, tak ten motor už si pak dělá, co potřebuje sám, jo? To už pak nikdo neřídí. Podvozky, podvozek a tak dále, je tam toho fakt hodně, jo? A cokoliv, tady jsem si vypíchl pár, ale flight controls, avionika, motory, to všecko má dobrý potenciál na nějaký ty safety kritické poruchy, které vedou na některý z těch tří věcí, případně na všechny nahoře. Takže software se stal součástí kritických aplikací v tom letadle a vlastně, když v tom uděláte chybu v tom kódu, tak můžete někoho jednoho dne zabít. Jo? Takže teď tady si prosvištíme slovíčka, jo? Protože já vlastně nevím, jak to přeložit do češtiny.
Takže fault tolerant systémy, to je systém, který nějaký ten fault, já tady budu záměr říkat fault, nebudu říkat porucha, protože já neumím přeložit fail, fault a error do češtiny, jo, nějakýma jinýma slovama. Takže fault tolerant systém nějaký ten fault ustojí a dokáže pořád dodat tu potřebnou funkcionalitu. Takže třeba flyby-wire systém, to je řízení, elektronické řízení v tom letadle, těch primárních řídících ploch, tuhle funkci, když ztratíte, tak to letadlo havaruje. Takže když ten systém má nějakou chybu v sobě, tak to nemůže hned jako spadnout do kopru, napsat, už jako neletíme, konec. Jo, musí to tu funkci nějak poskytnout dál. Může být třeba degradovaná, nebo nějaký feature přijdu, ale pořád musíme být schopni řídit ty řídící plochy. Jo? Pak můžu mít fault passive systém. Ten je nadizajnovaný tak, že vlastně, když má poruchu, která by mohla vést na něco velmi nepěkného, tak ten systém se vypne. Neboli poskytuje mi nějakou prima funkci, kterou rád používám, ale když ji nemám, když by nebyla bezpečná, tak ji vypnu a dobrý. Takže třeba autopilot. Jo? To není primární řízení, to je bonus. Pilot si může dát ruce jinam, může něco dělat jinýho, číst si noviny nebo něco, nemusí řídit. Ale když se to vypne, protože třeba by autopilot může taky jako způsobit katastrofický fault, že? Může odřídit to letadlo někam, kam neměl. Jo? Tak ten je třeba nadržený tak, že když ztratí ten systém, řekněme, jistotu o tom, že ještě funguje dobře, nastanou v něm nějaké poruchy, tak se vypne, zapíská to, pilot si toho musí vzít do teplejch a odřídit si to sám. Jo? Takže to je rozdíl mezi fault tolerant a fault passive. Fail safe je to designovaný tak, že to sfailuje nějakým bezpečným způsobem. Je to často třeba ten fault passive a fail safe, je to skoro velmi podobný, skoro stejný, ale třeba vypnu jenom část toho systému nějakým způsobem. Jo? Damage tolerant, to je trošku rozdíl. Ten fault je nějaká malfunction toho systému a ten damage, tak já nevím, prostě do toho majznu kladivem a kus toho fakt zničím. A přesto je to třeba damage tolerant. Jo? Může to být nějaký distribuovaný systém, který má tu funkci nějakou jako rozsetou. A pro nás zajímavá věc, error tolerant systém. Jo? To je, vlastně systém funguje dobře a ty erory do něj zanáší někdo jiný, třeba pilot. Jo? Že až donedávna všechna ta regulace a ty pravidla v tom letectví byly postaveny tak, že pilot chyby nedělá. Pilot vždycky ví a vždycky dělá to dobře. Ale posledních pár let, a hlavně třeba EASA, Evropská agentura, zvyšuje ten tlak na ty human factor z toho pilota, že možná není úplně tak dobrý. Možná někdy nějakou chybu třeba udělá a pojďme se podívat, jak ty systémy mu můžou pomoct, jak můžou být error tolerant, jak můžou odpružit nějakou tu pilotovou chybku, nějaký jeho chybný input. No? Tak, a já jsem tady několikrát řekl fault a jednou jsem řekl error, takže nejdřív failure. Jo? Failure to je nějaká porucha funkce systému, která už má nějaký viditelný efekt na úrovni toho systému. To je autopilot třeba přestal řídit. Je to porucha toho autopilota. Jo? A pak je fault, to je, že se rozbilo něco v tom systému. A je otázka, jestli já to uvidím, tedy jestli to způsobilo tu failure, anebo jestli to ten systém někde jako odpruží. Jo? A já si toho nevšimnu a ta funkce je furt poskytovaná. A to nemusí být jenom v tom fault tolerant systému, to může být takzvaný latent fault, který tam sedí, snížil mi faktor bezpečnosti, ale ještě nevede na nějaký výsledný efekt. Jo? Takže já nevím, nenapadá žádný dobrý příklad, jednoduchý, ale třeba když si představíte, že byste tam měli třeba nějaký hardwareový obvod, který sleduje nějaký veličiny a když jsou ty veličiny mimo rozsah, tak něco vypne. Tak tenhle obvod, když se porouchá, tak v normálním stavu já to vůbec nevidím, protože on už nemonitoruje ty veličiny, on už na to kašle, věc zůstává zaplá, ale dokud jsou ty veličiny ve svém rozsahu, tak by to tak mělo být a já to nepoznám. Jo? Takže fault může a nemusí vést na tu fail. A errory, jo? Tak tam jsou dva typy. Tak jeden už jsme řekli, že pilot, který donedávna byl naprosto bezchybnatý, jo? Udělá chybu, tak to je error toho, kdo užívá systém. Jo?
No a potom by se taky mohlo stát, že třeba inženýr, co designuje systém, udělá error. Takže to jsou chyby, když my ten systém specifikujeme, implementujeme, tak my taky neděláme chyby samozřejmě. Ale kdyby se stalo, jo, tak to je error, design error. A právě všechny ty regulace, které se tam na ty poslední léta navalily, se snažejí minimalizovat ty design errory. Jo? Takže aerospace je poměrně dost regulovaná oblast. Víceméně každý stát, který je členem ICAO, má nějaký svůj regulační úřad. V Americe FAA, už jste slyšeli možná někdy, Evropská unie EASA. Jo? Takže pro nás je to EASA a kdo, koho to zajímá, tak my máme tady v Čechách Úřad pro civilní letectví, UCL, a vlastně EASA mu je jako kdyby, je to národní úřad, který má některé věci delegované od EASA a některé nemá a spolupracují spolu. Takže třeba, když se tady stane letecká nehoda, tak UCL vyšetřuje tu nehodu. Když my tady vyvíjíme třeba software, na který žádáme nějakou certifikaci, kterou UCL nemá delegovanou, tak musíme jít na EASA. Jo? Tak, proč teda vlastně ty regulace vznikly? Cílem toho FAA i té EASA je zvyšování bezpečnosti v letectví. To je jejich jakoby primární poslání. Jo? Takže od, já nevím, kdy ta FAA, myslím, byla první, kdy vznikla, už fakt nevím, jsou možná 40. léta, takže minulého století, tak bylo to zaměřené primárně na redukci těch errorů v tom designu a v těch specifikacích. Jo? To bylo to, co jako dopadá na nás, ta regulace. A co se týče minimalizace těch chyb pilotů, tak to řeší jakoby tréninky, jo? Výcvik a směrnice pro ty piloty. Proto pro nás jako vývojáře dlouhou dobu bylo, pilot už je vycvičený, který chyby už nedělá. Jo? Jak jsem říkal, v posledních pár letech začíná ten fokus být i na ty human factors. Jo? Že třeba ten pilot, jasně, když ten let probíhá dobře, nic se neděje, tak on chyby nedělá. Ale když se mu začne hromadit stres, prostě, já nevím, špatný počasí, přetížený letiště, blbne mu rádio, do toho se přidá nějaká třeba chyba, že mu vypadne nějaký podružný systém, tak už toho workloadu může mít tolik, že už udělá chybný rozhodnutí a spustí se takový ten řetězec toho průšvihu. Takže na to se ten fokus v těch posledních letech zaměřuje. Přibyla k tomu cyber security. To je vlastně posledních pár let taky velký téma, protože jasný, když jako půjdu tady na letiště do Medlánek a někomu hacknu Cessna 172, no tak dobrý, no tak. To asi nebude tak zajímavý. Ale kdybych třeba, nevím, dokázal ovládnout flotilu všech Ryanair letadel, co jsou naráz ve vzduchu, to už by mohl být zajímavý business case, jo? To už by možná někdo mi něco zaplatil aj, jo? Když by mě nechytli, jo? Takže to je teďka jako další oblast, která se posledních pár let hodně řeší, zejména právě v tom velkém letectví. No a dneska poslední asi dva roky k tomu přibyla práce na pravidlech a v instrukcích, jak teda používat umělou inteligenci a machine learning v těch safety kritických aplikacích. Což je docela hodně zajímavý téma, protože tam se jako obrátili některé takové zavedené věci jako přesně opačně, než to bývalo. Takže třeba k těm human factors, tady mám takový jeden příklad, co jsme řešili pár let zpátky. Dostali jsme docela, jako řekněme, jednoduchý úkol, vemte 30 let starý autopilotní komputer, vyhoďte to pryč a udělejte novej, který bude dělat přesně to samý. Nic novýho nemusíte vymýšlet. Jo, a by the way, aby to vypadalo dobře, udělejte tomu touchscreen. A musí se to vejít do takovéhohle malého šuplíku v tom letadle. Jo? Jsme říkali, no dobře. A tam právě třeba ty human factors, že jo, pilot, když je zvyklý mačkat tlačítka, tak on se na to ani moc nedívá, že jo? Už si jako, jak to říct, má vychmataný takový ten pattern, kde to tlačítko je a ví přesně, co mačká a navíc má ten feedback z toho, že vlastně na to šáhne, tak jako cítí, jestli to zmáčklo dobře, jo? Jestli to cvaklo nebo ne. No a
teď, když si ještě vemete, že to děláte jako v turbulenci, že to tam s váma mlátí prostě, jo, sem tam, nahoru, dolů, a teď jako vám ta ruka takhle lítá a máte to lovit na nějakým takovýmhle touch panelu, tak jako na první pohled ta objednávka od toho marketingu zní jako, no, to bude těžké. Jo? Tak nakonec právě třeba tam jsme strávili hodně času jakoby na 3D motion simulátoru, že jsme opravdu natřásali desatero pilotů a oni zkoušeli na těch různých návrhách toho panelu něco trefit. A nakonec se to povedlo vychytat, když si všimnete, je tam taková malá ploška, kde si jako mohli opřít tu ruku, když to s nima hrkalo. Dokázali jsme nějak s nima definovat minimální velikost tlačítka, co ještě dokážou trefit. A neměli jsme bohužel jako tactile feedback display. To jsme neměli, to by bylo moc drahý. Ale udělali jsme tedy to, že vlastně když oni ťukli na to tlačítko, tak to, pokud to ten autopilot vzal, tak on má audio výstup, tak jim to do sluchátek udělalo takový jako, jo, prostě nějaký zvukový efekt. A nakonec se ukázalo, že si to docela oblíbili a že jako s tím byli spokojení, což jsme měli docela obavu, že se vůbec nepovede, jo. Takže dá se, ale je potřeba na to fakt při tom vývoji jakoby myslet a plánovat si pro to, jo. Potom bych teda prohodil něco k tomu, k těm machine learning aplikacím. Tady, jak normálně jsou ty agentury, jo, ta FAA, ta EASA vždycky 30 let pozadu s těma svýma regulacema a prostě stavíme digitální umělej horizont, jo, založený na mém senzorech a snažíme se to vohnout na příručku z 65. jak stavět mechanický gyroskop. Tak tady celkem vyrazili jako dopředu a EASA vydala první, čemu oni tomu říkají, first usable guidance for level 1, machine learning application. A musím říct, že docela se jim to povedlo a že jako pěkně pokrývají jakoby takový ty klíčové oblasti a je to vlastně zatím živej dokument, jo, teďka bude vycházet revize 2 a tak. Nicméně oni si to rozdělili na nějaký jako co považují teď za dosažitelný, jo. Takže oni zadefinovali nějaké jako tři úrovně na začátek. První je ta level 1, kdy teda je to nějaký asistent člověku. To jest nepřebírá to žádnou, jak bych to řekl, žádný decision za toho člověka. Jo? Může mu to jako třeba radit, může to být takový jako kibic, jo? Pomocník, jo? Co mu dává nějaké rady. Jo? Může mu nějakým způsobem pomáhat třeba zpracovávat nějaké větší množství informací, jo, nějak mu to přeložit. Třeba příklad může být, já nevím, jestli jste někdy slyšeli Radio Tower komunikaci, jo, jak to hrkají prostě, teď to šumí v tom rádiu, jo, blbě to je slyšet. Tak třeba jedna z takových aplikací může být, že někde mi to bude dělat textu, speech to text, výpis důležitých informací. Jo? Nebo mi to dekoduje automaticky ATIS. Ale já si to furt musím poslechnout a já jsem furt jako zodpovědný za to, jestli to, co tam vidím napsané a to, co jsem slyšel k sobě, jako pasuje, nebo se doptám dál. Jo? Další úrovní by byla už jakási collaboration. Jo? Ještě to není úplně definovaný, co přesně ta collaboration je, ale ta vize je, že třeba mi to už předchystá nějakou akci. Takže dejme tomu, když já bych si odposlechl to rádio, ta umělá inteligence by mi to přepsala a oni by mi třeba řekli, přelaďte se na frekvenci 1.1.2.5, tak už by mi to ta umělá inteligence třeba nastavila automaticky na standby rádio a já už bych si to jenom přecvakl. Jo, že už by mi jako pomáhala víc, že by to bylo víc kolaborativ. Jo? No a potom jednou už to bude všechno autonomní a ten pilot už tam bude jenom jako vařit umělý inteligenci kafe, nebo nevím. Jo, tak, to je ještě daleko. Tak. Co je na té umělé inteligence trápí? Trápí je tam jako několik věcí a mají to jakoby docela dobře rozdělený. Jo? Mají tam tu, řeší tam ty human factory s tím AI, což je třeba taky zajímavá věc, protože že jo, kdo jste si třeba, máte nějakou AI-based aplikaci, tak když to funguje dobře, tak je takový to, je, to je pěkný, pak už jsem si na to zvykl, funguje to dobře, pak to udělá nějakou blbost, řeknu, to je krám. To se spletlo. Takže jak vlastně lidi vnímají tu spolupráci s tou umělou inteligencí, jo, a co je vlastně ten správný level,
pro toho pilota. Má tomu fakt jako hodně věřit, má z toho být hodně nadšenej, dokáže pak ale poznat, když se to splete. Když to zase bude úplný krám, no, tak to nebude používat vůbec, jo? A trefit ten balans a domyslet ty konsekvence, je to jako docela nový, zajímavá věc. Pak je tam sama o sobě jakoby ta AI assurance, to je, jak dobrý to je a jak to kvantifikovat, jak to popsat, jo, protože jasně, natrénujeme nevronku, máme někde bokem data, pustíme je, řekneme, je, funguje 85%, to je super. Jo, ano, asi jo, ale je tady jakoby, tedy ta otázka je, jako pokryl jsem dobře množinu toho světa, kde to má pracovat, nebo prostě moje data jsou sice jako bohatý, široký, košatý, ale nějak jako bias. Chybí tam něco důležitého? Jo, třeba řešili jsme s jednou firmou Visual Guidance, jo? Že prostě dám na letadlo kameru, kamera najde letiště a navede mě na letiště. Tak fungovalo to tady, jako jsme to s nima zkoušeli v Čechách, fungovalo to dobře. Když jsme se jich ptali, tak můžeme to zkusit ve Phoenixu, tak se borci začali dost ošívat a pak z nich vylezlo, že vlastně nemají žádný data, kde by byla ta poušť a že vůbec neví, jak to bude fungovat. Jo? Ale že jako, když to tam nalítají, že je dobrý, že to bude fajn. Jo? Když jsme se jich ptali, můžeme to teď zkusit, jako, tak jsme to teď zkoušeli, zapínali jsme to někde prostě x kilometrů od letiště, ale věděli jsme, že bude vzorný poli. Můžeme to teď zkusit třeba tady na dálnici, na D1. A to jsme neskoušeli, to nebudeme dělat. Jo? Takže byl to zajímavý takový jako prototypový příklad, ale jakoby ta learning assurance, jo, je to, bych to řekl, je spousta lidí, co umějí udělat fakt cool věci s tou umělou inteligencí, ale jak jim začnete šťourat do toho, jak fakt spolehlivý to bude, jak dobře mají zmapovaný ten prostor a to, tak často to ještě potřebuje nějakou práci. Jo? No a potom samozřejmě vydali v té směrnici spoustu pravidel, jak pracovat s těma datama, jak to trénovat, jo? Jak to protáhnout celým tím vývojem od mám tady v Pythonu něco, co už trochu funguje, do a teď to šlape prostě na certifikovaným real-time OS systému. Jo, takže to je jako tam pěkně celkem pokrytý a přijde mi to jako hodně, jako že to bude ještě hodně zajímavý, jako to propojení té umělé inteligence a těch safety kritických aplikací. Tak, no a jak ty regulace vypadají v tom jako denním inženýrském životě, jo, tak první, jako co si vždycky člověk musí uvědomit, není to jako, nejsou to jako zlomyslné příručky, které mají šikanovat inženýry, to není jako ten cíl. Cíl je minimalizovat riziko toho design erroru. Jo? A někde je to fakt otravné. Jo? Nicméně, většinou je to nějak rozstrukturalizované, tady jsem si tak vytáhl takovej jako úplný základ, takže takovej jako v aerospaceu oblíbený dokument, to je ta žlutá krabička, ten Aircraft and System Development Process, popsaný v ARPU 4754, což je takovej, jak bych to řekl, to líčí, jako jdete stavět letadlo, tak udělejte to a budete mít skvělý aero. A by the way, dělejte u toho safety assessment proces. Nevíte jak, přečtěte si ARPU 4761. Budete dělat nějaký hardware, tak byste se měli podívat třeba na DO254. Budete dělat software, no tak byste se měli podívat na DO178, tady mám teda ještě B, ono už je teďka revize C, asi 19 let, ne, 10, tak nějak. Jo? Tak, takže to je takový rozcestník. A v podstatě to popisuje celý ten vývoj toho letadla. Takže na začátku někdo staví letadlo a má na něj nějaké požadavky a má požadavky na nějakého funkce. Jo? A z toho mu tam vypadne nějaká aircraft FHA, Functional Hazard Assessment. Jo? Takže bude tam řízení, jo, bude. Tak co když se vypne, no tak se to rozbije. Tak to je blbej hazard, tak ten bude asi katastrofický. Jo, takže si tam vydefinuju ke každé funkci, co v tom letadle budu mít, si vydefinuju její možný poruchový stavy a oklasifikuju si je.
jo? A pošlu to dál a teďka já jsem třeba výrobce toho systému jednoho, dodávám třeba to fly-by-wire, tak si z toho vytáhnu, z toho celého aircraft FHA, pro mě platí to, co se týká toho řízení. A já to vemu a oni měli řízení. Já ještě neví třeba, jak přesně bude vypadat a mají tam jenom těch top level nějaké hazardy. A já už mám v ruce nějakou architekturu, kterou jim chci nabídnout a začnu si ty jejich hazardy rozpadat na svoje hazardy. Tak ztráta řízení je katastrofik, dobře, tak co když mě umře jeden počítač? Tak to ještě dobrý, mám tam ještě dva jiný, jo, a oni si to převezmou. Aha, musím ale udělat funkci na to, aby si to převzali. Jo, a začnu vlastně z toho budovat ten svoje FHA na tom systém levelu a svoje safety means, jak to spravit. Jo? A takhle se to jako kaskáduje a zadefinuju svůj systém. Ten nějak alokuju do softwaru, do hardwaru a vlastně tady doputuju jako na spodek toho V-diagramu, kde teda probíhá ten software design a hardware design. Jo? Ve chvíli, kdy si myslím, že už to mám, zase to začnu krmit zpátky nahoru a začnu to verifikovat. Nejdřív čistě na úrovni softwarových komponent, pak na úrovni softwarové komponenty běží na cílovém hardwareu, až se dostanu na systémový level, že mám fakt propojený všechny ty komponenty, mám tam ty reprezentativní sběrnice, můžu tam mít třeba i simulaci těch ploch, vnějšího loadu, záleží. A nakonec to dostanu do toho letadla. A u toho běží nějaký safety proces. Jo, pořád, jo, tak jsou tam takový ty PASA, PSSA, jo, FTA, tak to jsou safety activity různý podle daného stage toho vývoje. Jo. Teď, co tam ten software teda dělá, jo, tak tady je takový, jak se může propagovat vlastně ten fault toho softwaru. Takže představte si, že by se stalo, nevím jak, že by tam vznikl latent software error v tom kódu. Když říkám error, je to něco, co jsme si tam sami zapracovali. Není to nějaká náhoda, jo, je to design error. Ten vede na nějaký fault v nějakou chvíli, já prostě pustím chybový kód a on něco udělá blbě. Otevře ventil, zavře ventil, něco udělá. A teď záleží, buď to projde, nikdo si toho nevšimne, chyba zmizí, není to problém, nebo to vyleze na hranicu toho systému a ten systém udělá chybu a ta se nějak zpropaguje na ten aircraft level. Takže tohle je jako, jak se může ta teda chyba v tom softwaru stát problémem až na té letadlové úrovni. A ty normy na to pamatujou a mají nějaké levely přísnosti na ten vývoj. Jo? Takže level A to je nejpřísnější. To je, existuje potenciálně takovýhle error, který vede na to, že to letadlo spadne třeba. Jo? Tak to je level A, to je prostě nejpřísnější. Pak je to B, C, D a E je level, to je software, který když vůbec nebude fungovat, tak tomu letadlo to bude úplně jedno. Takže třeba se mi rozbije, já nevím, cabin entertainment systém. Lidi budou smutní, že neviděli film. Jo, takže jsou nějak odstupňovaný ty levely a říká se jim design assurance levely a řídí se to vlastně podle toho, k jakému hazardu software přispívá, tak takovej level dostane. Jo, takže když to vede na catastrophic faulty, musím mít Ačko. Když je to hazardous, to je možná to zvládnou, možná ne, tak je to Bčko. Cčko je, budou s tím mít hoňku, ale zvládnou to skoro jistě. Jo, Dčko je, a je to takový jako annoying pro toho pilota, ale dobrý. A Ečko je třeba ten entertainment systém. Jo? Takže přiřadí vám, takhle se vám vlastně jakoby těm softwarovým designérům vám spadne z toho systém levelu. Musíte to dělat alespoň na design level a ten je daný. Jo? Můžete to mít pro různé funkce jinak. Jo? Můžou být softwarové funkce, co jsou A, můžou být funkce, co jsou třeba D, jo? Může to být namíchaný. To pak záleží, jak ten systém celý vypadá. Jo? Tak. Dobře, tak dostali jste přiřazený assurance level a teď co to jako znamená, že jo? Co s tím mám dělat s takovou informací, že jsou assurance level A, tak budu to dělat dobře ten kód. Tak jo. Tak na to pamatuje právě to DO 178. C, teďka aktuální revize, jo, tady je to teda, poprvé to vyšlo 1980, první verze, a vždycky tam právě v podstatě se, jak bych to řekl, softwaráři dostali DOčko pro coding techniky, co frčeli 1980.
pak přišlo objektové programování, že jo, a tak dále, a tak dále. Takže vždycky nějak, jako v nějakou chvíli vyšla nějaká revize. Takže teďka je nejnovější ta 178C, která už pamatuje na to, jako chcete používat objekt orientovaný programování? Tak jsme dopsali takový drobný dodatek a ono to vydalo na celou novou normu DO332, tak si ji vemte a přidejte si ji do toho balíčku. Chcete používat model-based? A výborně, DO331. Jo, budete používat softwarové tooly? No, tak si je kvalifikujte podle DO330. Jo, takže myslí na vás tadyhle jakoby regulace poměrně hodně. Kromě toho safety, nebo pardon, toho DO178C, jak bych to řekl, vám teda spadlo, že máte dělat ten software tak dobře, aby to splnilo assurance level A. Žádný catastrophic fault kvůli softwarové chybě. Designové chybě v softwaru. Tak to DO178C na vás navaří prostě desítky objektivů, které musíte nějak pokryt a musíte nějak demonstrovat, že jste je pokryli. Když třeba děláte ten DDAL-D, že to je jenom tak jako ne tak hrozný, tak těch objektivů je daleko míň a je daleko jednodušší jako všechny pokryt. Jo? Kromě toho DOčka tam ještě číhají ty cyber security, protože ono vlastně to standardní přístup, ty FHAčka ten, a potom to propagace těch systém level chyb, jo, systém udělá tohle, systém udělá tamto, není to úplně, že by to pokrylo cyber security. Vemte si, že já bych třeba hackl ten komputer a nahrál do něj svůj program. Tak to prostě normální fail hazard assessment nemá šanci pokryt, protože takový hazard nedává jako smysl pro ten systém. Jo? To není porucha systému, která způsobí. Jo? To je prostě cílený útok. Jo? Takže ještě existuje cyber security proces, který je teda povinný pro ty velké letadla. A zase to pokrývá jakoby z toho pohledu, mám ten systém, co když na něj bude nějaký útok? Jaký můžu dostat nejhorší možný scénáře? A jak se těm útokům bráním? Jo? A je to taková mix jako softwarového kreditu, že nevím, nějaká komunikace třeba šifrovaná nebo musí být potvrzovaná nějak, ale i třeba, že se k tomu dá dostat třeba jenom přímo v kokpitu a to je secure perimeter, kam se nedostane nikdo jiný než pilot, technik, letuška. Pilot, pravděpodobnost útoku 10^-9, neřeším, technik na -5, vadí, nevadí. Jo? Takže zhruba tohle jsou jakoby věci, které tam jsou. Zase, i když jsme se bavili, že ten software development byla jedna ta malá krabička dole v tom V-diagramu, tak během toho vývoje pořád musí probíhat komunikace mezi software, systém, safety, hardware týmem. Jo? A to DOčko na to vyloženě má požadavek. Vyměňujte si nějaký typ informací nějakým způsobem a mějte o tom evidence. Jo? Ve chvíli, kdy se tohle rozpojí, ta komunikace nefunguje, nebo funguje jenom velmi formálně, aby to jako sedělo s papírama, ale reálně tam není, tak to často vede na velký jako množství reworku, protože prostě se nepotkává ten systém design intent s tou softwarovou implementací. Takže ten information flow tam a zpátky je jako extrémně důležitá věc. Jo? No, takže zatím jsme se do toho dívali jako tak, že software je ten zdroj, možný zdroj designové chyby a to my chceme tomu zabránit. Jo? A ještě se na to můžeme podívat obráceně. Mohl by nám software nějak pomoct zlepšit bezpečnost celého systému? Protože zatím to vypadá, že když tam nám software, je to problém, že jo? Tak to je hned nebezpečný. Takže nějaký nápad, jak byste zlepšili pomocí softwaru bezpečnost celého systému? Tak já vám je řeknu. Jasně, může, určitě může zlepšit bezpečnost a často to jakoby používáme. My totiž můžeme naprogramovat safety monitory, že jo? Který sledují nějaký hardwareové periferie, interfejsy, něco měřejí, čtou a monitorují stav toho systému. A právě se vracíme k tomu, jestli to bude fault tolerant, fail safe, jo? Že já můžu, protože když děláme ten DAL-A software, tak on nedělá chyby, že jo? Protože jsme to udělali fakt dobře. Tak jediný, kdo už v tom systému dělá chyby, jsou hardwareové součástky. Někde se něco, kapacitor vyschne, něco se spálí, jo? Případně vesmírná radiace trefí blok paměti neutrino, přepíše to tam. Jo?
Takže vy můžete udělat softwarový monitory, který se na to všechno dívají. A když vidějí chybu, tak vypnou ten systém, nebo přepnou do jiného módu, nebo přepnou na jinou jednotku. Podle toho, jestli to má být fail safe, fail passive. Jo? Takže obvykle zákazník, no, záleží jak který, ale nemá požadavky, dejte mi tam 15 safety monitorů do softwaru, prosím vás. Jo? To většinou nemá, má jako požadavek a celý ten systém bude mít spolehlivost pro tyhle chyby takovou a pro tyhle makovou. A já právě můžu pomocí těch safety softwarových monitorů splnit ty objektivy. Často je to teda ten trade-off typu, nevím, chci minimalizovat chybu, nějakou chybu minimalizovat a platím za to, že to vypnu. Takže minimalizací té chyby zvyšuju trošičku pravděpodobnost loss of function. Jo, že tam bývají takový trade-offy. Každopádně ty softwarové funkce jako v rámci toho safety, ty safe softwarové monitory jsou jako velmi dobrá užitečná věc. Samozřejmě musí fungovat ta komunikační smyčka, takže já vlastně z toho systému a z té safety strany musím dostat ty, nešlo by borci udělat něco s tímhle hazardem? A já jim řeknu, tohle by možná šlo. Oni řeknou, jo, tak to by bylo dobrý, my si za to vezmeme kredit, tak to nakódujte. Řeknete, jo, tak nám na to dejte správné requirementy, uzavře se ta smyčka, máme to tam, jo. Takže, regulace je tam plno, no a teďka taková, nevím, možná pro studenty ne, ještě úplně zajímavá otázka, ale inženýři se obvykle ptají, my jsme byli teď na školení o Agile a tohle jako prostě nejde, jo. Takže jde to, jako jde to, ale musíte pořád splnit všechny ty DO-188C objektivy. Aby se to povedlo, tak celý tým, nestačí softwaráři, celý tým, i systémáci, hardware, program management musí mít buy-in, že to je jako dobrá cesta, certifikačníci taky, že je to dobrá cesta vpřed. Jo? Pokud se na tom všichni domluvějí, tak za mě třeba Agile s tím, jak funguje, nebo v ideálním světě, třeba perfektně řeší právě ty komunikační smyčky. Jo, prostě to je tím pokrytý úplně perfektně, protože celý tým má nějaký prostě daily stand-up, quickly, kde si to proberou. Jestli jde potom udělat ty sprinty, jasně jde, akorát, protože ten software není ta jediná věc v celém tom vývojovém diagramu, tak vlastně na ty sprinty musí právě přistoupit všichni ostatní. Jo, a třeba nebudou tak rychlí, protože jo, nebo si uděláte jakousi kaskádu, že něco sprintujou systémáci, jakmile to je průnou, předávají to do softwaru, jo, a hrnou se s tím společně ty tikety. Takže jakoby jde to. Jo, jde to. Ideálně na to myslet a plánovat to od začátku. Jako, co je jako fakt blbý, tak když prostě jste v půlce rozjetýho programu, který jede prostě nějakým zavedeným postupem, ne agile, ale to je jedno, prostě nějak to funguje, a v půlce to jen přijde. Já jsem byl na Agile školení a teď to bude mít úplně jinak všichni. Jo? A teď vy to nemáte v plánování, jo, ty plan for software aspect of certification, tam to nemáte, tým na to není zvyklý, control management na to není nachystaný a celý se to rozsype. Takže jo, je to dobrý nápad, jde to, ale naplánujte si to od začátku toho programu a nejenom pro software. Musí to být jako napříč tou organizací. Tak. A máme ještě 2 minuty na otázky. Tak děkujeme, prosím, otázky. A bych chtěl test, co je nějak jako reálná cyber security hrozba proti letadla? To jako zrovna úplně cyber security expert nejsem, no. Ale v podstatě ten assessment se dělá tak, že se řeší. Jo, v podstatě v rámci toho procesu pro ten cyber security je nějaká, teda nejdřív ty možný scénáře útoků a pak je i takovej, jakože vlastně se třeba někdo v rámci toho týmu nebo zvenku toho týmu pokouší jako to hacknout, to zařízení, a hledá ty zranitelnosti, jo. Takže já, když jakoby pracuji jako systém inženýr, tak s tou cyber security grupou spolupracuji na úrovni, že jim řeknu, kde to je nainstalovaný, jaký datový sběrnice to má, jestli tam je nějaké šifrování, není tam šifrování a co všechno můžou třeba přes ty vnější sběrnice tomu systému udělat. Další věc, která je hodně zajímá, tu cyber security grupu, jestli já můžu nebo budu
infield, to je, když už je to nainstalovaný, třeba moc nahrát novou verzi softwaru, protože to je zranitelný point, jo? Když bych tam propašoval nějaký jiný software. Nebo jestli tam mám konfigurační parametry softwarový zapsaný, který mění chování té jednotky. A pokud ano, jestli se dají nahrávat infield. A jestli to jde třeba přes tu standardní sběrnici a kudy vede. Jo? Takže třeba pak teoretický scénář může být, že vytrhám podlahu Verbasu, zalezu pod ní, tam se dostanu k Avionic Bay, odpojím Flybywire computer card, jo, připojím si tam nějaký svůj hacker tool a ovládnu to letadlo. Jo? Nebo dneska začínají třeba takový ty, je to většinou na zemi a pro maintenance účely jsou tam nějaký jako wireless access pointy, kde může třeba technik stáhnout data o tom letadle. No, tak je to potenciální entry point, kudy já bych na to možná mohl zaútočit. Tak musím prokázat, jak to mám zabezpečený. Že třeba když zadžemuju ten point, takže se to nespropaguje, že by celý systém padl, ale jenom si nestáhnu data technický. Ale jinak systém bezpečně funguje a je to jakoby jedno, je to malej problém. Jo? Ale když bych třeba dokázal najít backdoors, jak se přes tenhle ten download only point dokážu nahackovat do toho řídícího softwaru a podvrhnout mu tam třeba jinou konfiguraci, tak už je to velký problém. Jo? Takže zhruba, jo, je to jako vždycky jakoby ten, musí se prostě udělat ten, podle toho, jak ten systém vypadá a co dělá a jaký má jakoby entry pointy, tak se musí udělat ten assessment možných útoků a jak jsem proti ním chráněný nebo nejsem. Jo? A pak samozřejmě tam, kde nejsem chráněný, může být řešení softwarový, můžu nějakou šifrování, jo, nějakých zpráv a tak. Jestli jsem to zodpověděl. Když se můžu dát, jak se stavíte třeba, když se dělá toho americký diferenciální modálu, když policajský brát, to není normální. No, samozřejmě velký riziko by to bylo, kdyby to nevycházelo, že jo? Protože třeba, když si vemu ty Airbusy Boeingy před fly-by-wire, tak už to nebylo čistě mechanický, jo? Prostě už tam ty síly v tom řízení byly velký, že byl to nějaký hydromechanický systém a ten byl třeba zdvojený strojem. Takže já jsem tam vozil tunu hadic navíc, abych splnil tu bezpečnost. A za to platím palivem. Takže fly-by-wire mě umožnilo všechny ty hadice vyházet, nebo prostě zredukovat to na polovinu, no, a nahradit to tím elektroimpulzním řízením. No ale samozřejmě nesmím to udělat tak, že bych tu safety kompromitoval. Takže nebude tam stačit jeden computer a jeden drát. Takže ty systémy jsou tam různě distribuovaný, mají více flight computerů, mají různý další komponenty. Teďka je velký tlak na disimilaritu od EASY hlavně, že nejen, že mám ty komputery tři, ale ještě nesmí mít stejnou platformu třeba vevnitř. Musí to být každá třeba jinak procesorově řešená, aby se předešlo tomu, že procesor má nějaký weird common mode, který nastává maximálně 10 let, ale když nastane, tak všechny tři jdou do kopru a byl by bez řízení. Takže z mýho pohledu, u velkých letadel fly-by-wire dává dobrý smysl kvůli váze a kvůli různým augmented features. Já můžu pak třeba podle rychlosti měnit účinnost. Jo, že pilot má pořád stejný, jakoby stejně s tím hýbe, ale plocha se chová úplně jinak podle rychlosti třeba. Že já můžu chránit obálku toho letadla, můžu dělat spoustu věcí. Takže myslím si, že je to krok dobrý směr. Myslím si, že je to bezpečný, jo, prostě. To už se používalo od 84. takže v civilním letectví už je to fakt jako vychytaná technologie. A jako trend je posunout to směrem k malému letectví. Tam pro takový ty výtoly, co budou jednou všude vítat, OK, tam to asi tak nepůjde, že jo, protože všema těma 10 doktorama a řídícíma plochama to jako nejde řídit normálně. Jestli to dává smysl třeba pro letadla velikosti 1,4
jako je to kultový, ale podle mě tam třeba ta váha, to je malý benefit, jestli vůbec, a cena toho systému bude mnohem vyšší. Takže spíš tam bude, abych to pro tom zvyšel. Dobře, děkujeme za zajímavou diskuzi.